Dobrý den, hezké slunečné odpoledne z Prahy Východ. Jsme rádi, že i dnes se hlásíte na webinář projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dneska se zaměříme na informační komunikační technologie, konkrétně na využití programů Scratch. Dnešní webinář projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, povede Petr Voborník. Promiňte, Petr Voborník, dobré odpoledne. Dobrý Děkuji. Den, já vás zdravím. Dobrý den. Vy působíte na Univerzitě Hradec Králové, konkrétně na katedře aplikované kybernetiky a učíte také na střední škole s názvem Střední škola podorlické vzdělávací centrum. Dneska nám ukážete možnosti programu Scratch. Nebudeme se zabývat jen programováním, ale také třeba výukovými aplikacemi, které jsou využitelné i v dalších předmětech. Napadá mě, že krásně by se mohly snoubit třeba s projektovou výukou. Co tady konkrétně nás čeká? Nalákejte dnešní posluchače, kterých i dnes je tu hodně a jsme za to rádi. No, to jsme velmi rádi. No, projedeme si ten Scratch, ve kterým se dá samozřejmě učit programování nebo i programovat jen tak pro zábavu. Dá se v tom vyučovat klasická algoritmizace, základy algoritmického myšlení, objektově orientované programování, vytvářet v tom hry a pak je hrát, samozřejmě sdílet je mezi ostatními přes to online prostředí, anebo právě připravovat nějaké výukové aplikace na v podstatě libovolný předmět, matiku, angličtinu, zeměpis, dějepis, co vás napadne, tak si v tom můžete spíchnout jednoduchou aplikaci a dát to žákům, ať se učí. Výborně, pojďme na to, poprosím o nasdílení prezentace a za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO. Děkuji, že jste si udělal čas a zdravím do Hradce Králové na Univerzitu Hradec Králové. Mějte se hezky. Tak, děkuji za úvod. Taky zdravím všechny přítomné. Já vám tady do chatu nejdřív hodím odkaz na materiály, kde je jednak tato prezentace a pak v podstatě všechny ty programy, které tady budeme probírat, tak když se do nich podíváte, byste je viděli i zblízka. Takže dnešním tématem jsou ukázky ve Scratchi pro pokročilé, takže pojďme na to. Začneme trošku netradičně programy algoritmy, protože když chceme tu algoritmizaci, tak ona se postarou učila nějakým programovacím jazyku. Tady na to je takový program s počištěným pseudokódem, který uměl jenom vstupy, výstupy, podmínky, cykly, trošku krokovat, ladit. Takže v tom jsme učili tu algoritmizaci ještě donedávna. No a pak jsme přišli na to, že vlastně ten Scratch by byl použitelný i pro tyto účely. Takže jenom taková odbočka do historie, ale taky se to dá vyučovat. Nicméně Scratch je takový graficky zábavnější, ty děti hned baví na první dobrou, velmi jednoduše se tam přidávají ty postavičky, můžou si tam různě kreslit a hrát si s nimi, takže právě proto tady máme takovouhle blokové programovací prostředí na tu výuku. Čili web scratch.edu, tam najdete všechno o tomto projektu. Online editor, který můžete vlastně používat bez instalace, máte tady na tom odkazu. Na všechno z toho se dá doklikat tady z toho základu, takže stačí ten si někde zaznamenat. Pokud se tam zaregistrujete, i tak vám to umožní rovnou ty projekty, které tam vytvoříte, ukládat do cloudu, takže když přijdete na jiný počítač, máte je tam, můžete je poslat třeba těm žákům nebo učiteli a sdílet je mezi ostatními, takže to je velká výhoda. Dá se tam právě načíst i projekt z té desktopové aplikace a obráceně dá se do ní uložit. Pokud to chcete stáhnout, je tam odkaz trošku takový schovanější, tu desktopovou verzi, tady pod tím odkazem, je to až dole na té stránce, kde máte možnost si to nainstalovat klasicky přes Exáč nebo přes Microsoft Store, který se vám pak stará o aktualizace, anebo na nějaký mobilní operační systém. Ale jelikož to není úplně optimalizované na menší obrazovky, tak se s tím na těch mobilech pracuje dost těžkopádně, lepší používat větší obrazovku, minimálně tablet, ale spíš ten počítač. No a zdrojové kódy, kdyby někdo se chtěl zapojit do vývoje Scratche, proč ne, tak tady na GitHubu jsou k dispozici nejenom toho základního Scratche, ale i všech jeho podprojektů. Co se týče toho blokového programování, tak tady je ukázka nějakého jednoduchého algoritmu, který tedy máme i tady zapsaný jako vývojový diagram, které se taky učí, běžně probírají, nebo aspoň zmíní, že tam jsou, že kruh znamená začátek, konec, nebo ovál, tak to vyjde. Obdélníčky, že jsou nějaké příkazy, kosočtverec, že je podmínka. V podstatě z těchto tří
typu obrazců můžete složit jakýkoliv program, zakreslit ho graficky a i ho procházet. Tak tady se v tom Scratchi trošku inspirovali, aby to dodrželi, takže když máte začátek, tak je to ovál, tady má takový oblouček. Všechny ty příkazy jsou v podstatě obdélníčky, takže tady někdy je modrý, někdy oranžový, někdy má i jiné barvy, záleží zrovna jakého je typu, jaké kategorie, ale je to obdélníček s takovými zoubky a zapadá to do sebe. No a pak, když tam je podmínka, tak je tam kosočtverec. Samozřejmě tady u toho kosočtverce je nevýhoda, že když tam chcete něco napsat delšího, tak to musíte hodně zvětšit. Tady to udělali chytře, že se to roztáhne do šířky a je to tady hladké, takže takhle jsou značeny podmínky, respektive výrazy, jejichž výsledkem je logická hodnota true nebo false. Takže tohle je tam všechno možné. No a teďka, jak vypadá to prostředí, je to pro pokročilé, takže jenom velmi rychle to tady shrnu. Máme tady výběr jazyka, máme tady menu, ve kterém si můžete načíst, otevřít ten program. Máme tady název souboru zobrazený, tady je ta plocha, ve které se to vlastně odehrává, můžete si režimem zobrazení to přepínat na různé další varianty. Tady můžete ovládat ty postavičky, které jsou vypsané tady, tady jsou pozadí, přidat, odebrat, nahrát vlastní obrázek, tady se pak píše ten samotný kód, respektive skládají bloky, které vybíráte tady z té levé sekce, kde jsou pak rozděleny do kategorií. Tady ty tři záložky se prostřídají ještě s možností pozadí, kdy můžete, co? Máte okno na celou obrazovku, nějaký technický problém, už máte rozmazané, nebo vidíte to dobře, no, zkuste to tam nějak s podporou vyřešit, podle toho, co vidím, by to mělo být snad dobře vidět, no, tak, no, tady to tedy máme do kategorie, co se neví úplně vždycky, je tady to rozšíření, takže tam můžete přidat nějaké další bloky, které tady standardně nejsou a jsou tam docela zajímavé věci. A, no, a to je tak v podstatě všechno k tomu prostředí, takže už se do něj brzo snad přepnem. Co se týče alternativ Scratche, takže proč se učí to blokové programování? Ono jako v tom Scratchi to je hezký, ale zase jako nějaký exáč, něco pořádného z toho jako aplikaci hotovou použitelnou v praxi úplně nevyvinete, spíš to všechno musí běžet v tom Scratchi. Tak jaké jsou alternativy, které se taky dají blokově programovat? Když se to jednou naučíte, tak jak by to mělo fungovat? Scratch Junior, tak to je trošku jiná alternativa. Než jsem teďka zmiňoval, je to pro předškolní děti. Nejsou tady žádné texty, tam vždycky u těch bloků máte název, ale tady jenom obrázek, takže jdi doleva, nahoru, dolů, kolikrát maximálně, případně se tam dá tolik bloků za sebou, kolikrát to chcete zopakovat. Bohužel to nemá verzi pro desktop, je to jen na dotykové aplikace, na tablety a tak dále, takže pro děti do školek a tak dále, kdyby se chtěli začít vyučovat tady s tím. Tady je vždycky odkaz na ten projekt. Pak existuje MakeCode, to je od Microsoftu alternativa. Ta má tu výhodu, že když tam takhle naskládáte ten kód, tak si ho můžete přeložit do JavaScriptu, anebo ho můžete přepnout i do Pythonu, což se obojí hodí. No a hlavně to umí i obráceně. Vy napíšete kus v Pythonu, nebo si to přepnete, zeditujete to tam a přepnete to zpátky do bloku a zase vám to vykreslí ty bloky a snaží se to dodržet tak, jak jste je udělali. Nevygeneruje to úplně celé od nuly znova. Tenhle ten MakeCode se používá třeba na Microbit, což je takový malý mikropočítač, který můžete pracovat a můžete pro něj psát právě kódy tady v tom blokovém programovacím jazyce. No a pokud ho nemáte, tak k tomu existuje docela pěkný emulátor přímo na webu tady a můžete si s tím hrát, aniž byste museli ten hardware vlastnit. Takže ho pak budete mít, tak tam jenom nahrajete, bude to fungovat. No a pak samozřejmě Minecraft Education Edition, to nemůžu nezmínit. Tam je to, no jasně, znáte, že kostičky, panáčci tam chodějí, bojují spolu, něco těžejí, něco stavějí, tak si můžete naprogramovat jednak toho agenta, který to udělá za vás, ale musíte mu napsat kód, jako teď dej za sebou stokrát kostku a postav pyramidu a postav kruh, anebo něco, co mu naprogramujete, jak má, anebo může i vnímat okolí, stojí tam něco, tak to obejdi nebo to rozboř, takže s tím se velmi hraje dobře a ty děti to znají, takže docela rádi s tím pak pracují, že si tam něco
takhle postaví mimo navíc, co v té klasické verzi není. No, pak je tady řešení samozřejmě od Google, Blockly, a ten to udělal tak jako univerzálně, že to udělal jako open source, neudělal v tom nějaký vlastní speciální projekt, ale poskytnul to spíš jako rozhraní pro další projekty. Opět to umí přepínat do jazyků dalších, JavaScript, Python, PHP, Lua, Dart. Bohužel myslím, že to je jenom jednocestně, takže vy si to tady naklikáte v těch blocích, ono vám to vygeneruje ten kód, ale zpátky už to nejde, ale ty jednotlivé podprojekty už to dokážou, takže z nich třeba, jak si z některých to můžete ten kód editovat i v klasickém zápisu. Funguje to přímo v prohlížeči, konkrétně je to celý napsaný v JavaScriptu, aby se využil Google Chrome, že, ale funguje to v kterémkoliv prohlížeči, takže na tom se staví další projekty, najdete jich tam skutečně hodně. Například jeden z nich je App Inventor, možná znáte, a to je programovací jazyk pro mobilní zařízení Android, kde tedy máte jako nějaký emulátor mobilu, respektive no, takový jakoby zobrazení, ale pak se můžete nahrát do svého mobilu, kde naklikáte nějaký design, případně ho upravíte přes vlastnosti těch prvků, no a potom napíšete ten kód na pozadí, takže třeba kliklo se na tlačítko, tak dej tenhle scénář, dotknul se něčeho jiného, tak tenhle scénář, nebo se to navzájem volá, takže zase blokově naprogramujete v podstatě celou aplikaci. No a vše to všechno funguje v prohlížeči, takže nemusíte vůbec nic instalovat, jenom si to spustíte a fungujete. No a můžete ten výsledek právě si nahrát i do svého mobilu a mít z toho radost. Já pozor, tady mám video a to má strašně nahlas zvuk. Možná vypnu úplně. DroneBlocks, to jsou, nebo to je programování dronů. Pomocí blokového zase programovacího jazyka, je to trošku zase založené na tom Blockly. Je to pro Android, iOS, anebo jako doplněk pro prohlížeče, takže můžete programovat zase v podstatě v čemkoliv, kdekoliv. No a takhle blokově si tam nadáte, že to má vyletět nahoru, letět doprava a můžete to nakopírovat x dronům, který pak udělají nějakou sestavu podle toho. Takže můžete používat jak reálné drony, které vám ta firma určitě ráda dodá, nebo můžete použít nějaké jejich virtuální město, takže zase nemusíte mít úplně ten hardware, abyste mohli prolétnout nějaké město skrz. Tady je to zase přepnuté do té textové verze a pak se můžete přepnout do těch bloků zpátky. Funguje to obráceně a je to ten Blockly design, takže je to na tom založené. No a tady v tom virtuálním prostoru to plánujete. No a rád bych zmínil k tomu Scratchi. Existuje alternativa, neúplně známá, jmenuje se Turbo Warp, jako ten Star Trekovský pohon. A ještě navíc je Turbo. Je to založeno na Scratchi. Jak jsem říkal, ten Scratch má otevřené zdrojové kódy, takže není problém si je stáhnout a udělat úplně jiný projekt na tom, ale tenhle je dost podobný. Co má navíc? No, pár drobností, které ale potěší. Například tmavé téma, to velmi těší mě, protože ta bílá z toho mě prostě bolí oči za chvíli. Takže to je vítaná změna, ale můžete si ho přepínout i na světlé. Má to batoh u desktopu. Batoh je taková záložka, kam si skopírujete kus kódu a pak otevřete jiný projekt a zase ho vytáhnete z toho batohu, což je super, protože můžete mezi projekty překopírovat ty hotové kusy kódu v těch dlaždicích, což na tom Scratchi jde, ale jenom v té webové verzi, nikoli v té desktopové zatím. Má to asociaci souborů, což je super, že najdete soubor, s tím kódem kliknete na něj, ono se vám to v něm rovnou spustí. To zase chybí tomu Scratchi. A nebo můžete měnit rozměr té hrací plochy. V tom Scratchi je pevně daný nějaký rozměr, tady se ho můžete nastavit. Taky to podporuje cloudové proměny, takže můžete nějaké hodnoty těch proměných ukládat do cloudu, udělat třeba score tabulku nebo něco takového. Takže Turbo Warp možná tady občas spustím, protože v něm je to prostě rychlejší, jak to otvírá ty soubory přímo. Takže vypadá úplně stejně jako Scratch, převzali od něj všechno, včetně překladu do češtiny, takže co tam přidali navíc, přeloženo není, ale ten základ jo. No a teďka, co všechno lze v tom Scratchi tedy vyučovat nebo dělat pro tu výuku? Tak předně, když jsem to tedy pojel jako ty algoritmy ve Scratchi, tak se v tom dají vyučovat ty základy algoritmizace. Omezíte veškerou tu jeho funkčnost v podstatě na práci s proměnými, vstupy a výstupy. To tam má podmínky a cykly.
A s tím si vystačíte a uděláte v podstatě jakoukoliv aplikaci na základě zase nějakých pár příkazů, které budete pouze používat. Jako když máte kostičky Lega, že jo, tam je tam taky pár typů, teda bývalo, a mohli jste z toho postavit úplně cokoliv. Takže takhle se naučit úplně ty základy. Později se tam dají přidat seznamy neboli jednorozměrná pole. Udělal jsem na to takový kus kódu, který si tam, když tak můžete skopírovat, aby to pracovalo s 2D poli neboli maticemi. Tady je online anebo je v těch nazdílených materiálech. Můžete tam přidávat vlastní bloky, takže se učit nějaký procedury, metody, funkce, rekurzivní volání a tak dále. No a učil jsem to teďka v zimním semestru na vysoké škole, takže záznamy z celé této výuky, přednášky i cvičení jsou zde, jsou zatím teda v surovém stavu, takže jsem ještě úplně nezveřejnil veřejně, ale tady je můžete tak prolítnout, jestli by vás tam něco inspirovalo. Alternativy zdarma. No, ty alternativy zdarma. TurboWrap je dostupný, no a samozřejmě ty drony, tam si musíte koupit ten hardware, takže o tom to je, že jo, že si k tomu něco dokoupíte. Ale jinak od Google to je zdarma, ten Microsoft, ten Minecraft Education Edition zase máte v rámci předplatného pro školy. Je to zdarma, není to zdarma, na pokusy určitě ano, na výuku většinou taky, na nějakou praxi, pak už většinou chtějí zaplatit něco. Takže tady jsem zmínil tady ty algoritmy ve Scratchi. Tady s tím můžete učit v podstatě objektově orientované programování, téměř jakoby plnohodnotně, akorát místo nějakých tlačítek, formulářů a tak dále, tady máte postavičky. Takže objekty jsou ty postavy. Pokud chcete jít do hloubky toho OOPčka, tak můžete říct, že třída je ta postava, kterou skryjete, je to vzorová postava. A pak ji budete klonovat, tam je to klonování, takže vznikají jakoby její instance té postavy. Takže ty objekty, už tam máte ten vztah jakoby nastíněný a docela reálně. Atributy neboli vnitřní proměnné, tak to jsou proměnné těch figurek, můžou být jak lokální, tak globální, to se tam dá nastavit. Vlastnosti mají, že pozice, otočení, měřítko, kostým nebo ty proměnné uvnitř. Jako metody tam můžete vytvářet ty vlastní bloky, které budete používat, a události pak je kliknutí myši, že na něco kliknete, že zmáčknete nějakou klávesu, že si posílají zprávy mezi sebou, že se dotknou ty dvě postavy a tak dále. Takže v podstatě můžete tím zajistit základy toho OOPčka už u dětí. A s tím, že tohle hraní je baví spíš víc než ty algoritmy, které jsou omezené jenom na to, že to něco píše a vy odepisujete. Další takovou zajímavou disciplínou je tam kreslení obrazců. Musíte si tam nakliknout rozšíření pero, je součástí přímo toho Scratche, takže to není problém, nemusíte nic doinstalovávat. No a funguje to tak, že postava při pohybu pak za sebou zanechává čáru někde ze svého středu, takže když si ji zmenšíte, máte to jako to pero a můžete kreslit takovéhle obrazce, takže základní geometrické tvary, obrazce, nějaké složitější fraktály, tyhle olympijské kruhy jsou taky ze Scratche nakreslený, když se to dá správně do algoritmu, nemusíte jich kreslit ani pět, jenom to hodně posouvat. Tohle všechno je většinou v nějakém cyklu, že to jde, otočí se to o pár stupňů, zase o pár podle toho, kolika úhelních chcete a tak dále. Takže vymyslet k tomu ten algoritmus, pár jich ukázat žákům a pak je nechat kreslit ty další nebo vymýšlet vlastní. No a jak jsem již zmiňoval, je tam možnost vytváření těch výukových aplikací. To samozřejmě lze v podstatě v jakémkoliv programovacím prostředí vytvářet výukové aplikace, něco napíšete v Basicu a dáte jim to, tak i ve Scratchi je to možný. S tím, že tady je to někdy rychlejší, tam udělat třeba tu grafickou část, ten interface, se s tím nemusíte tak zabývat, jenom trošku to poskládat na pozadí. Takže ten Scratch se může ptát žáka na nějaký příklad, třeba on tady jen napíše odpověď, klikne, ono to počítá správné, špatné odpovědi, může se tam ale něco hýbat, může něco trefovat. Ukážem si nějaké takovéhle aplikace, které jsem tam vytvořil. Jelikož tam je generátor náhodných čísel, tak můžete to nějak zakomponovat, tady je to jasně vyloženě jasný, kde to je, že se tam generují náhodně ty čísla, výsledek si to spočítá, aby ho mohl porovnat. Takže můžete v podstatě zařídit, aby to pokaždé, když to spustí, vypadalo jinak, než že se naučí 10 po sobě jdoucích čísel a má vystaráno, ale každý dostane jiné příklady.
Můžete tam zakomponovat nějakou zpětnou vazbu, říct správně špatně, kolik jich je, nějaký skóre, procenta, můžete z toho vytvořit i známku, nebo mu zaznamenávat ty chyby, třeba tady odpoví, že to je, nevím, 16, a ono mu to na konci napíše 7 plus 10, napsal si 16, mělo to být 17, tak si to jako uvědom. Nebo u anglických slovíček řekne něco špatně, tak to si tam taky ukážeme. No a to můžete udělat pro jakýkoliv předmět v podstatě. Ta matika je nejjednodušší, protože tam generujete jenom čísla, ale ta slovíčka tam jsou, ono to umí mluvit nebo jako číst ten text na hlas, umí to překládat dokonce mezi jazyky, takže tam nemusíte ani dělat ty páry slovíček, ono si je to přeloží samo. To si ukážem. No a pak ty hry, to je asi nejzábavnější, to, co bude bavit hnedka většinu těch žáků. Neříkám, že všechny, některé jako to nebere ani tohle, ale to už je výjimka, spíš jako většinou tohle je baví. Takže vymyslí si nějakou vlastní hru nebo mají nějakou, která je baví, tak si udělají a vylepší si ji po svém. Můžou tam zanést něco originálního, můžou tam nakreslit ty figurky, můžou si tam nahrát ty zvuky velmi jednoduše vestaveným editorem, nemusí se učit nic dalšího. A tím se naučí programovat, spolupracovat, vést ty projekty. Takže to je jako fajn tady z těch účelů. Ukážem si taky nějaké hry, které v tom měl vytvořený. No a pak ještě jedna taková zajímavá věc, udělat si v tom můžete interaktivní prezentaci. V PowerPointu taky, že jo, tam si naklikáte ty uděláte nějaký animace, aby se to přepínalo, můžete to i načasovat, aby to šlo automaticky, nebo jako já si tady proklikávat, když to potřebujete, aby to šlo na další slide, takže to můžete udělat i ve Scratchi a ten má tu výhodu, že si tam můžete zanést tu programovací složku, takže může předvádět různé procesy, postupy. Průběh scén můžete interaktivně do toho zasahovat, třeba něco kliknout, teď si kapitolu A a teďka vyberem tohle a dá tam třeba nějaký příběh, nevím, z nějaké historie, něco rozhovor dvou fiktivních postav nebo reálných postav, vy si můžete vybírat ty odpovědi, může si to spolu povídat. Viděl jsem v tom třeba diplomku, kdy představoval šifrovací algoritmus, tak ho celý udělal ve Scratchi a ještě tam udělal animovaně, že tam běhaly ty písmenka a čísla, posouvalo se to v té abecedě, takže to bylo velmi názorné, dobře se z toho dalo pak pochopit takovéhle ty procesy. No a můžete to nastavit tak, že to poběží automaticky a s tím, že tam budou nějaký třeba náhodný prvky, takže po každý to zase bude trošku jiný, dá se s tím vyhrát hodně. No a pak tam jsou další rozšíření, to je pod tou záložkou rozšíření, tady to pero jsem už ukazoval, ale je tam toho víc. Ten Turbo Warp má ještě asi dva navíc tam bloky, takže to se taky může hodit. No a můžete tady udělat nějakou hudební aplikaci, můžete si hrát s kamerou, která bude vnímat pohyby různé, můžete převádět text na hlas, čili bude to číst na hlas, co tam napíšete. Umí to překládat ty jazyky mezi sebou, umí se to spojit s některými těmi mikročipy, to je třeba ten mikrobit, ten jako univerzální, do toho jde programovat skoro ve všem. Nebo Lego Mindstorm, že ho vyžaduje tady Bluetooth nebo Wi-Fi, takže se s tím normálně spojíte, nahrajete tam svůj program a už to bude makat podle toho. S tím, že kód napíšete pohodlně tady blokově, ono vám to přidá nějaký bloky na ovládání toho robota nebo toho procesu, co tam je. A tak dále, tady nějaký strkání, tažení, pohyby, jako senzory z mobilu třeba se tím dají simulovat. To jsou zdroje obrázků, aby to bylo všechno pořádku. Děkuji tedy za pozornost této prezentaci. Teď samozřejmě přejdeme dál, když tak nějaký kontakty a tady ty materiály, to jsem dával do chatu, takže ty si můžete stáhnout a otvírat se mnou ty aplikace. Takže to by bylo k tomuhle. Tady máme pana Scratche a pojďme se podívat, začneme třeba těmi základy algoritmizace, takže jak můžou vypadat takové příklady tady z toho oboru. Tak. Mám tady fůru příkladů v jednom, takže já to tady zmenším trošku, aby se nám to vešlo do obrazovky. Ještě ji mám zoomlou a tady právě nejde moc měnit ten vzhled, takže na těch malých obrazovkách to je pak velmi špatně ovladatelné. Jsou tady jenom tři režimy, trošku zmenším tohle, trošku to zvětším, anebo si to dám přes celou plochu.
To je tak všechno, co se s tím dá dělat. Třeba to ještě vychytají, aby to bylo více responzivní a dalo se s tím pracovat i na mobilech. No, takže pokud bereme ty algoritmy, tak jsem říkal, že se omezíme na vstupy, výstupy a proměnné. Já tady vždycky k tomu bloku musím takhle přihodit začátek, aby to fungovalo. Nicméně tady myslím, že u těch vstupů to asi ani nemá cenu. Takhle to pustím, on řekne prostě ahoj, to je jediný krok, co tam je. Takže to je ten výstup, že to řekne kocour, případně to můžeme někde zobrazit tady v tom, to jsou nějaký proměnný tady postupně, které budeme používat. Takže to je jedna varianta výstupu, že to řekneme takhle. Tady mám ukázku, když řeknu dvě věci za sebou, tak sám zobrazím jen ta poslední, protože tuhle to přepíšem, můžete tam dát čekačku, anebo můžete tu čekačku použít tady přímo v tomhletom bloku, kde si dáte, že to má 2 sekundy být a pak teprve to pojede dál. Ale stojí celý program, nejede to do dalšího bloku, dokud ty 2 sekundy neuplynou. Tady jsou pak výstupy, takže, nebo vstupy, tam to byly výstupy. Vstupy, že se vás na něco zeptá a vy a tímhle blokem, tímhle příkazem vlastně zobrazí odpověď, kterou vy mu tam zapíšete. Tak já hodím rovnou tady tu nejsložitější, tam jenom spojená ta odpověď, aby nám něco hezkýho řekl. Pustíme to. Ahoj, jak se jmenuješ? Já dám oblíbeného Aloise. A tohle je ten vstup, zadávám to sem takhle. Dolů můžu zadat čísla, text, on si s tím nějak poradí, překonvertuje to a on mi odepíše ahoj, Alois Vykřičník. To je tady složený pomocí spojovaček ahoj, ta odpověď, kterou jsem zadal, Vykřičník. Takže takhle můžete ukázat vstupy. To jsou ty jednodušší věci. Už to narůstá, teď máme třeba 2 proměnné, chceme je sečíst, nebo tady rovnou nám to vypíše součet, rozdíl, násobek. Lomítko, postupně a 2 sekundy to vždycky počká. Takže já si zadám 2 hodnoty a on mi s tím udělá takovéhle matematické operace. Takže když to pustím, zadej A, tak zadám třeba 8, zadej B, zadám třeba 5, on mi napíše součet je 13, rozdíl jsou 3, součin 40, podíl 1,6. Takže takhle hezky s tím můžu počítat pomocí, tady zase jsou operátory, takže tady nějaké základní operace plus nějaké další tady z výběrové nabídky. No a tady můžeme počítat právě z té výběrové nabídky třeba sinus, kosinus a další takové ty funkce, které tady nemají zvláštní bublinu, ale dají se tady vybrat. Pak je tady větvení, takže nějaká podmínka, která nám nějak jaksi rozhodne třeba o těch stavech proměnných, protože nevíme na začátku, co nám uživatel zadá, takže tady to jenom porovná a napíše větší je. Tady nám to porovná a řekne větší je a tu hodnotu s tím, že tady je nebo čas, tohle je tedy větvení neúplné, tohle je úplné, že máme i tu jinak větev, když ta podmínka neplatí. No a tady je pak ukázka toho, jak to můžeme ještě vnořovat do sebe, takže když si jsou ta čísla rovna, tak napíšeme, že jsou stejná a pak teprve řešíme, jestli jsou většinou menší. A jde to udělat samozřejmě obráceně. Takže když to pustím tady tuhle tu nejnáročnější verzi a zadám 8 a 7, tak mi napíše větší je 8. A musí to samozřejmě fungovat, když zadám 7 a 8, čili obráceně, tak větší je zase 8. A pak je tam ještě ta další alternativa, když zadám 8 a 8, tak stejné a že to 8. Takže takhle se dá zase postupně jaksi douvažovat, že to vlastně má 3 možné výsledky porovnání 2 čísel, které je větší. Tady je možnost nebo ukázka, jak se ty podmínky dají kombinovat zajímavým způsobem. Řekněme, že bychom chtěli větší nebo rovno, to A a B je porovnat, takže větší nebo rovno. No a to je vlastně negace od menší, takže když tady dáme ne a do toho menší, tak máme to samý, jenom je to tady kratší zapsané, protože tady bohužel není větší rovno znamenko, aby se zapsalo, tak to můžeme i takhle znegovat v podstatě a máme úplně to samé, dostaneme to tam, takže ne, není menší, znamená, že je větší nebo rovno. A zase se nad tím dá jako přemýšlet, proč tomu tak je, takže když zadám 8 a 8, tak A je větší nebo rovno B a samozřejmě ty další 3 varianty fungují taky správně. Tak dál tady máme cykly, je tam několik druhů cyklů, tady v tom ovládání, opakuj stále, opakuj dokud nenastane. Na to pozor, u toho dokud nenastane, tam je trošku chyták, protože normálně všechny programovací jazyky mají while, neboli dokud, a opakuje se to, dokud platí ta podmínka. Tak tady to je dokud nenastane, čili dokud ta podmínka
nezačne platit, tak se to opakuje, je to obráceně. Ale to je to jedno, ne navíc nebo převedení, že jo, té podmínky obráceně. Takže můžeme například tady vypsat řadu mocnin dvou, už je zajímavější, kdy nám je tedy jmenuje kocour. Takže 1, 2, 4, 8, 16 a tak dále, až se dostaneme na nějakých na 10.024, mělo být poslední, ano, a pak to skončí. Takže takhle si můžou je uvědomit, jak počítat řadu mocnin dvou, jenom prostě násobí to předchozí číslo dvěma, nepotřebují k tomu tu operaci mocnina, která tam tuším snad je, ale jako dá se nahradit tím násobením v cyklu, můžete si říct, na kolikátou to chcete. Tady je s popisem, když tam u toho chcete třeba na kolikátou to vlastně bylo, takže když to pustím, dvě na nultou je jedna, proto tam byla jednička, už to jde po vteřině, takže rychleji z dvě na čtvrtou 16 a tak dále, takže to máme i s tímhletím výpisem. Je tady trošku spojování, ale můžete si udělat takovýhle, aby něco přeříkával. Nebo spočítat výsledek, kolikátou tu mocninu chcete, tím, že on to tolikrát zopakuje bez nějakého čekání, třeba rychle nám řekne ten výsledek. Tady je to v nekonečném cyklu a s tím, že zmáčkneme mezerník, ono se to vypne, takže tady jenom zastav všechno, to je jakoby konec takový, nemá to tady zobáček, čili to jaksi nepokračuje dál, takže mezerníkem to můžeme zastavit. Tady je cyklus s podmínkou, že se to opakuje 10krát, takže právě tady testujeme, dokud nenastane. Teď počítáme Ičko od nuly, zvyšujeme ho o jedničku vždycky a dokud nenastane, že to I bude větší než 10, pak už to skončí a neopakuje se to. Takže to je v podstatě ten samý výpis, jenom to takhle funguje. No a tady je příprava do jediného výpisu, aby nám to ten kocour řekl najednou všechny tyhle ty hodnoty. Takže jak to vypadá, když to kocour řekne najednou? 1, 2, 4, 8, 16 a tak dále až 1024. Příprava je taková, že si tady uděláme proměnou S, tady nastavíme na prázdný řetězec a tady k ní připojeme to, co bylo v S, připojíme tam to číslo a čárku s mezerou. Tady zbyla čárka s mezerou za posledním, to by se ještě když tak asi dalo vychytat, ale by to zbytečně komplikovalo tu ukázku. Takže takhle můžete dát řadu mocnin dvou celkem snadno, aby se to vypsalo najednou. Případně naučit kocoura říkat najednou nějakou delší součást tím, že to budete postupně spojovat do proměnné a pak to řeknete až jenom jednou na konci. Tak tady na té univerzitě jsme taky řešili takové příklady pro to procvičení, že máme předem známý počet opakování a předem neznámý počet opakování. Předem známý počet opakování znamená, že se mě zeptá, kolik bude čísel, tak já řeknu třeba 5. A teď budu zadávat čísla, zadám 5 čísel a on mi řekne součet sudých čísel je 12. Takže on počítal jenom ta suda, tady je podmínka pro sudost a přidával je do součtu tu odpověď, když byla suda. A pak mi na konci řekl ten součet. Takže takhle to funguje, když ten počet znám předem. Já ho neznám v tu chvíli, kdy programuju tu aplikaci, ale řekne mi ho ten uživatel předem. A druhý typ úloh je, že to nevím, kolik jich bude, a ukončím to buď nějakým dotazem, anebo třeba nějakou speciální hodnotou, třeba nulou. Ale může to být klidně minus 10 nebo něco, co by se nám tam nevadilo. Takže tady nám to zase hledá maximum pro změnu. Když to teda pustím, tak zadám číslo a teď to už se počítá to číslo, takže zadám třeba 4 a on si tady do max, tady mám tu proměnou max vidět, uložil 4, teď tam zadám třeba 5, to byla větší, tak si uložil 5, když zadám 2, tak se mi to max nemění, když zadám 9, tak se změní, 4 to nezmění a nulou to ukončím, tak mi řekne maximum je 9 z těch zadaných čísel. Zase takovýhle jednoduchý algoritmus, ale uvědomit si, jak najdou třeba nejvyššího ze třídy, nejmenšího ze třídy, tam se jenom obrátí zobáček, že jo. Je na to takovýhle postup, jak je najít. Měl jsem na to i takovou animaci. No, najdete to na tom kanále, když tak se sněhulákama, jak se hledá nejvyšší sněhulák. Oni, že by porovnávali každýho s každým, vždycky řeknou, pak vlastně jako ne, se řadí do řady a vidím nejvyššího, jasně, ale my to chceme tu výšku vědět, tak vezmou prvního, že je největší a porovnají ho s druhým, s třetím, teď zjistí, že třetí je větší, tak už porovnávají toho třetího s těma dalšíma a nevracejí se zpátky, takže se dospěje k takovýhle
tomu. Ale když jim zadáte na začátku, řekni největší ze tří čísel, tak tady uvidíte většinou aspoň čtyři v sobě vnořené, když kterými to zjišťují. A pak když chcete z pěti, tak to už nedají. To už je strašně moc porovnání, ale takhle v cyklu se to vyřeší celkem snadno. No a teď se dostáváme k práci se seznamy, protože tady to má u proměnných možnost tvorby seznamů, takže jsem tady vytvořil seznam A a rovnou jsem si udělal i vlastní blok, to je tady, který mi vlastně naplní seznam A n prvky. Takže já si ještě můžu tomu dát nějaký vstupní parametr, kolik těch prvků chci, on mi tam naplní ten seznam náhodnými čísly od 0 do 9, čili jednocifernými, bude to dávat do toho Ačka a tím ho naplní. No a já si to pak už jenom zavolám a zadám. Tady je ruční plnění seznamu, kdy se ptá vždycky právě, dokud nezadá minus jedničku, tak se ptá a přidává to do toho seznamu. Tady mi to naplní automaticky. Takže pokud třeba pak budu chtít průměr ze seznamu těch hodnot, kde tady máme, potřebujeme, že jo, pro průměr součet a počet, tak počet tady můžeme zjistit, ono to má tady blok délka seznamu a ta tady používám, ale součet nevíme, ten musíme zjistit. Takže to musí všechno projít, sečíst ta čísla, která jsou náhodná po každé jiná. Šup, tady je těch 9 čísel a říká mi 4. Tady jsem řekl, že chci 9 čísel, tak mi vygeneroval z toho bloku a říká mi tedy, že průměrná hodnota je 4. Takže takhle se dá spočítat třeba ten průměr. Tak, kdybychom hledali třeba minimum a počet jeho výskytů, tak to už takový zajímavější. Musíte jednak najít to minimum, už jsme hledali maximum, tak minimum, ale počet, nebo tady potřebujeme, pozici prvního výskytu. Protože těch minim, třeba, že to je nula, tak tam může být třeba třikrát a my chceme vidět tu první z nich. Takže tady je ukázka, jak to nehledat pomocí té hodnoty, že bychom si ukládali hodnotu, ale že si ukládáme index. Takže řeknu, že minimum je na pozici 1. Ne, že to je 1, ale že je na pozici 1. Potom si nastavím ičko jako počítadlo a opakuju, dokud to ičko nepřekročí délku té posloupnosti. No a když najdu něco menšího, což ověřím tak, že prvek s indexem i je menší než prvek s indexem i min, nikoliv, abych porovnal tu hodnotu, ale porovnám prvek s tím indexem, tak si do i-min nastavím to i-čko a mám uložený jeho index. No a takhle to celý projdu a na konci tady mám tedy odpověď, kterou když pustím, tak a s indexem 1 rovná se 0. Je to tahle 0 a byla první, další už tam ani není. Můžeme to pustit klidně znova. Teď je a na indexu 4, že je 0. Takže takhle mi poskládá takovouhle komplexní odpověď, že to je v seznamu A, že to je na pozici 4 a že tam je 0, ta nejmenší hodnota. Ale může to samozřejmě být třeba 1, to vyšlo, je to na 4, tady je na 7 ještě jedna jednička, to nebere, protože jsme chtěli první. No a kdybychom chtěli poslední, tak se to dá udělat buď od konce, anebo tady se dá menší rovno. Takže on, když najde tu samou hodnotu, tak bude reagovat na ní. Nebo tak si přeuloží tu její pozici a na konci nám ji sdělí, přičemž ta hodnota bude stejná. Tady je hledání první lichý člen, poslední lichý člen, takže zase to celé procházíme, ten seznam a hledáme, jestli je ten prvek lichý. S tím, že máme takový fígl, že do té pl jako první lichá si uložíme sudé číslo, aby jsme jaksi na konci věděli, jestli jsme něco našli nebo ne. Když tam bude něco jiného než dvojka, tak jsme našli nějaké liché číslo. Jelikož tady, na rozdíl od toho minima a maxima, které tam je vždycky, tak tady funguje nebo může platit, že liché číslo nebude vůbec v celém tom seznamu. Takže kdyby tam nebylo, tak to musíme taky jako říct. Nebyla nalezena žádná lichá hodnota, protože nám v tom vpl zůstane dvojka. No a hledáme první, takže procházíme ten seznam, dokud tedy nenajdeme nebo dokud nějaké nenajdeme, čili tohle by se nerovnalo dvojce, anebo jsme překročili ten seznam, jakože tam nic není. No a když tedy najdem, tedy že tohle zbytek podělení dvěma je 1, tak je to liché číslo a uložíme si ho do toho PL, do toho první lichý a vlastně skončíme na základě této podmínky a on nám to vypíše odpověď. Takže když budeme hledat první lichý člen, tak šup, je to tady ta trojka na té pozici 2. Tu jsme nehledali tentokrát, ale vidíme, že je to trojka. Teď to je třeba tahle jednička.
A zase po každý to může vyjít jinak, devítka a tak dále. Takže to je první lichý, pak je poslední lichý a tak dále, to je celkem jedno. Tady by se akorát nevyskakovalo, on by si tam nechal zapsanou tu poslední hodnotu. No a tady je třeba řadící algoritmus, takže můžete předvést i řadící algoritmy. Tenhle je takový nejjednodušší na pochopení, selection sort, řazení přímým výběrem. To funguje tak, že najdete nejmenší prvek v tom seznamu a dáte ho na začátek. Pak v tom zbytku seznamu od dvojky dál hledáte zase nejmenší prvek a zase ho dáte ne na začátek, ale za tu dvojku. Pak najdete další prvek a dáte ho jako na trojku a tak dále. Takhle postupujete, až v podstatě najdete, no, až máte seřazenou tu posloupnost. Čili tady jsme hledali minimum, kde to bylo tady, nebo jeho pozici, a to je přesně to, co potřebujeme. Takže tohle jenom obalíme cyklem, že to minimum budeme hledat furt, nebudeme ho hledat od jedničky, ale od té stávající pozice, té neseřazené části posloupnosti, a to tak dlouho, dokud jaksi nebude seřazená celá. Takže takhle můžete seřadit posloupnost. Tady jsem dal vypsat tu posloupnost. Když takhle mu řeknete, aby řekl seznam, tak on ho vypíše a celé to projdu. Tady mám akorát na to pomocnou metodu, která mi prohodí prvky na indexu I1 a I2, aby se mi prohodily. Takže tady je vlastně to nalezení minima, jak jsme si ukazovali před chvílí, jeho pozice. A tady se to opakuje, dokud tady to Ječko, které postupně zvyšujeme tady o jedničku, dokud nejsme na konci té posloupnosti. Takže když to pustím, bude nějaká neseřazená posloupnost, to nám ji tady řekne. A tady máme tu seřazenou, takže 0, 0, 1, 2, 3, 4, 4, 6, 8. A takhle to vypadalo původně. Můžeme to vyzkoušet víckrát a měl by to vždycky seřadit celku rychle. Teda rychle, záleží, kolik mu tam dáte prvků. Takhle 10 má hned, se stovkou už by chvíli asi zápolil. Nejvíc ho brzdí to, že to musí tady vykreslovat a posouvat a takovéhle ty operace, které vlastně dělat by vůbec nemusel, že by to jenom seřadil, ale tady to máme zviditelněný, takže musí sahat na grafiku a to je vždycky zdržovačka. No a pak je tady ještě typ úlohy, kde studenti odhadují, co z toho vzejde. Tak to bych neměl spojovat. Kde tady máme nějaký algoritmus, jsou tam nějaká čísla a oni mají říct, jaký bude výsledek, nebo co bude v té proměně A, B, C na konci. Takže musí správně odhadnout, jak to funguje, aby něco takového odhalili. Tady si tady stanoví na začátku, že A je 10, B je zbytek A podělení 3. Takže kolik zbyde, když 10 dělíme trojkou? Takže asi 1. A potom C je B krát 2, takže vlastně tu jednu vynásobí dvěma. Tady už jsem dal i výsledky, takže takhle vlastně si připraví tu první část. Pak musí odhadnout, kolikrát se tohle zopakuje. Takže pozor, I začíná na trojce a zvyšuje se o jedničku a opakuje se to, dokud I nebude větší než 7. Takže se to vlastně zopakuje. No a teďka vždycky doporučujeme to na prstech, pokud to teda jde, pokud tam není 70 000 opakování. Takže vezmu 3, 4, 5, 6, 7. Pak už to bude osmička a to už dál nepůjde. Takže pětkrát se to zopakuje. To je dobré si takhle spočítat předem. No a pak jsou tady, si musí uvědomit, co se tam vlastně děje s těmi proměnými, aby správně odhadli ten výstup. Takže máme Ačko, tam byla desítka. Ta desítka se změní o minus jedničku, čili jakoby odečtem jedničku od Ačka, ale to se stane pětkrát. Takže pětkrát, takže 10 plus 5x minus 1, když si sestaví takovýhle příklad, tak už ho většinou spočítaj. Tady co se stane s Bčkem, tam se nastavuje, ale nastavuje se ta hodnota, co tam byla, plus 2, takže vlastně přičteme dvojku k tomu. A tu dvojku zase přičteme 5x, takže B bylo 1 plus 2x 5. Takže takhle spočítáme Bčko. A teď Cčko je tak trochu chyták, ten se počítá úplně jinak, vůbec tam nezáleží na jeho předchozí hodnotě, počítá prostě A krát B. Takže když spočítáte A krát B, tak spočítáte i C, jenom to vynásobíte. No a tady pak je tedy výsledek 10 minus to je 5, tady to je 11 a tohle vlastně 11 krát 5 je 55. Takže když to zase pustím, jo, dám mu tu hlavu, tak by měly být tyhle ty
výsledky. Tady jako co neoznamuje, takže je potřeba si je najít v proměnných. Tady A, B, C, 5, 11, 55. Takže takhle nám jako zpětně vlastně jakoby takový software engineering rozklad toho rozboru, než nepíše program, ale naopak se snaží odhadnout, co ten kód dělá, což se velmi často taky hodí pro to algoritmické uvažování i pro psaní programů. Protože když si napíše komentář, tak přesně tohle bude dělat většinu času. Až se naučí psát komentáře a zjistí, že tam je chyba, tak to stejně bude muset takhle rozebrat, aby tu chybu našel, protože to dělá něco jiného, než by mělo podle toho komentáře. Čili takhle fungují ty odhady a vůbec ta algoritmizace. Takže to tedy k výuce algoritmizace. Nějaký dotaz nemáte, když tak to pište do chatu. Technické potíže se snad vyřešili. A já bych mrknul na další část. To jsou ty 2D pole. Ty tady standardně nejsou a ty už si vyžadují trošku vlastního nebo přidaného kódu. Už jsem vám tam ukazoval ten obsah. Tohle je tedy soubor matice ukázky. Tam už jsou hotové. Pak tam ještě matice základ, kde je jenom ten kód pro práci s maticemi. Takže matice ukázky. Tady jsem musel tedy vytvořit nějaký program, aby nám to ty matice vypisovalo, ty dvourozměrná pole, protože standardně to neumí. Standardně to umí jenom seznamy, což jsem využil, že jak si vytvořím seznam, který bude tak dlouhý, jako je, má mít ta matice řádku a sloupců, teda krát samozřejmě. Takže když má 5 řádku a 4 sloupce, tak je to 5 krát 4, čili 20. Takže 20 mi to udělalo prvků, m krát n se to zopakuje. Tohle je tedy scénář pro přípravu té matice. Takže m krát n. No a teď si ještě můžu říct, jaký chci hodnoty, abych to nemusel plnit ručně, tak dám rnd a on mi tam vymyslí náhodné hodnoty. Když si dám 1, 2, 3, tak mi udělá řadu těch čísel. 1, 2, 3, 4 až těch 20, pěkně pořádcích. A nebo si tam dám h jako nějakou hodnotu, a on tam tu hodnotu dosadí. Pokud to není tohle ani tohle, tak mi vygeneruje takovou matici. Takže mám takhle tu matici vytvořenou v tom seznamu A. No a teď, abych k tomu mohl přistupovat, tak je tady, tohle je teda příprava matice, tohle je, aby jsme mohli jaksi do té matice zapisovat, tak je zapiš na řádek. Já si řeknu, že to má být řádek s I a sloupec J, to je značení jako v matematice u matic. Takhle pomocí takového přepočtu to spočítám a vykreslím nebo přepočítám ty dvě hodnoty na jednu hodnotu v tom jednorozměrném seznamu. Takže když to vynásobím takhle nkem a tohle tomu přípočtu, tak získám souřadnici v tom jednorozměrném poli. A tam uložím tu hodnotu H, kterou tam chci uložit. No a když je tady načti hodnotu, tak bohužel tady to neumí mít výstupy tyhle metody, jakoby v uvozovkách, tak jsem si udělal proměnnou hodnota, do které to nastavím a pak to zpracuju. Takže zase přepočítám ty indexy a přečtu tu z toho jednorozměrného Ačka. No a pak jsem tady ještě dělal pokusy, to spíš předtím, než jsem tohle udělal, aby se mi to vypisovalo. Jak to vlastně vypsat, jak tu matici zobrazit? Tak jsem to zkusil dát skrčovi tady tomu kocourovi do bubliny a ještě jsem to zkusil vypsat do jiného seznamu. Můžem si to ukázat, takže když, to potřebuju začátek, tady nemám, tak si ho podám. Tady je začátek, tady je testování funkčnosti všech těch pokusů, které jsem tam měl. Takže když to pustím, takhle, tak tady jsou tři varianty, ještě zapnu tu třetí. To je ten seznam výpis. Tak, takhle jsem si udělal seznam pro výpis, kde to vypisuju, takhle ty hodnoty vedle sebe. Tady jsem jako couroj řekl, nebo ho nechal, ať to řekne. Bohužel nemá znak pro zalomení řádku, což je celkem problém. Tak jsem tady dal tolik mezer, až se ten řádek zalomil. U jednociferných čísel to funguje dobře, ale jakmile tam dám dvouciferná, což bych mohl nastavit tady, že to bude třeba do 20. Jo, teď se stal takový problém. Možná na něj taky narazíte, ten Scratch občas dělá, že vám jaksi nezobrazí kurzor. Takže jsem přišel na to, že musíte Alt-tabem se přepnout na jinou aplikaci.
a zase alt-tabem zpátky a pak už to funguje. Tak to je takový jako technický poznatek. Tak, no, dal jsem 20, pustím to, no a tady už to úplně jako hezky nevychází, tady už to tuplem jako hezky nevychází, takže takhle ne, ale tady to vychází dobře, to jsem si udělal vlastní vykreslovač těch matic. Vrátím to teda na jednociferná čísla, ale umí to až tříciferná s mínusem, na víceciferná by to chtělo hold větší mezery, ale to by se myslím zase nevyšlo, tak jsem to nechal jen takhle. Takže tohle jsou ty pokusy, které nakonec nepoužívám. A pro výpis matice jsem tady vytvořil tenhle tu postavu, jmenuje se čísla, ono tam je teda jenom jedno, ale v kostýmě, když se podíváte, tak má 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a ještě mínus. A přepíná si ty kostýmy podle co tam je. Sám sebe naklonuje tolikrát, kolik je potřeba. A tady vypisuje, prochází tu matici nebo ten seznam jako matici a na ty pozice, tady na nějaký konkrétní hodnoty nebo konkrétní místa umisťuje ta čísla a posouvá to o nějaký kousíčky, aby to hezky vyšlo, ten zápis. Takže tohle je můj výtvor, máte ho tam k dispozici, můžete ho klidně používat a můžete tady pracovat i s dvourozměrnými poli, což se hodí, protože je to celkem důležitá věc, tady promítnu odkazy, jak jsme to brali v algoritmech, jak jsme to brali v programování C-Sharpu a tam najdete třeba, jak jsme v tom dělali hledání min nebo generátor bludiště, no, spousta her prostě je založena na tom, že máte dvourozměrnou matici a funguje to tam. Minecraft je pak třírozměrná matice, že jo? Ale tam to bude asi složitější. No, takže to jsme tedy v těch číslech, která se vykreslují. Když se přepnu zpátky na kocoura a zkusíme jinou funkci, tak co s těmi tady lze dělat za algoritmy, tak tady je ruční plnění, to ani nebudu pouštět, že bych to plnil ručně, to je jenom na procvičení si, že to připraví prázdnou matici, já tady pak zadávám čísla, on mi říká, kam to budu dávat, na jaké ičko, ječko a on to zapíše na ten řádek jako odpověď, no a pak vždycky vypíše matici, abych hnedka viděl ten výsledek po tom zadání toho čísla. Tady je součet všech hodnot v matici, takže to je takový základ všeho. Vždycky to celé projít a najít tu hodnotu, která tam je. A v podstatě součet všech těch hodnot musím projít tedy všechny řádky, v každém řádku všechny sloupce a postupně načítat tu hodnotu, doproměná hodnota, tu přidat do součtu a ten součet pak můžeme vypsat. Takže tohle je základní vlastně program pro projití dvourozměrného pole. Takhle nám to vypíše, že součet je 90 a samozřejmě, když to jsou náhodná čísla, může to vyjít jinak. Tímž je další zajímavá úloha zeptat se studentů, kolik bude asi tak ten součet v průměru, kdybychom to třeba opakovali milionkrát, anebo jaký by byl průměr těch čísel. Takže to je zajímavá úloha s tím, že musí vědět, že to je že generovaný od 0 do 9, no a pak už to většinou dají dokupy. Tady je práce, že procházíme jenom nějaký konkrétní sloupec, takže vlastně Ičko se nám mění a Ječko, které používáme pro ten sloupec, se nemění, to je zadané jako Sko a můžeme ho vynulovat, to znamená dát tam nuly, čili se nás zeptá, zadej index sloupce, tak třeba dvojku, šup a máme tady samé nuly. A teď jsem to posunul, to jsem neměl dělat, ale ono se to vždycky smaže při tom dalším začátku, jen jsem klik na tu druhou postavu. Takže s tím by neměl být problém. Tak tady je update na čtvercovou matici, kde jsem přidal to, že zadám jenom rozměr M, čili kolik to má mít řádků i sloupců. A on to prostě zavolá příprav matici a dá to M jak do řádku, tak do sloupců, takže nic složitýho. Ale jakmile máme čtvercovou matici, můžeme si hrát s diagonálami. Takže můžeme tady například hlavní diagonála s ní něco províst, nastavit tam třeba jedničky, tady je, když to se pustím, tak tady dal samé nuly jako výchozí hodnotu a tady na hlavní diagonále dal samé jedničky. Vedlejší diagonále je pak ta proti tomu, takže tam se dá tak něco dělat, dá se to porovnávat, dá se to prohazovat, když je to čtverec, dá se to otáčet, dá se to zrcadlit pomocí středu a rovnou pracuje to jakoby s rasterovými obrázky, kde tyhle ty editory s tím pracují, že když chcete překlopit obrázek, tak takhle přepočítají. Tady je třeba ta vedlejší diagonála, tak dá jedničky tam, musí se ale už počítat ten druhý index,
který je vlastně rozměr té matice minus to, na kterém jsme řádku, ale plus jedna, protože tady to začíná od jedničky ty indexy. Tady je právě ta složitější věc, otočení matice o 90 stupňů, to už je trošku hardcore level, to zapsat. V kódu to tak hrozný není, ale tady, jak jsou ty bloky, tak to je, ale furt to není jako ještě furt něco. Bývají horší výtvory. Takže udělá takhle matici, 1, 2, 3, 4, 5 až 25. Teďka čeká, můžem to otočit, OK. A teď to otočil a už vidíme tu matici překlopenou o 90 stupňů ve směru hodinových ručiček. Takže to tam máme. Nebo to je tady jako náuka, zde to řešit několika různými způsoby, tady si to dá prostě do čtyřech proměnných a pak je celé prohodí, mohl by to cyklicky posouvat, mohl by to řešit i různými dalšími věcmi. Čili takhle fungují ty matice. Tak, nějaký dotaz k maticím, tady vidím dotazy, v čem kreslím ty vývojové diagramy. Na to mám takový pěkný programek, který funguje i online a jmenuje se draft.io, když dáte draft.io do prohlížeče, tak vám vyjede ten program, dá se stáhnout i jako aplikace desktopová, v tom se to kreslí celku dobře. Dřív jsem to kreslil ve Viziu, ale tohle je takový jednodušší, lepší a zadarmo. Tak teď se podíváme na to kreslení, ne diagramu, ale ve Scratchi těch kreslících úloh. Takže kreslení Scratch. Pouštím. Hradit obsah můžeme. Updiagram.net, jo, ono tam je přesměrování na tohle. Výborně. Tak máte v chatu odkaz. Na kreslení jsem si kocoura vyměnil za brouka. Že? Tady si dáte postavu, vyberete si jinou kocoura, smažete a máte, co potřebujete. To je z toho důvodu, že na něj je pohled ze zhora, topograficky, že kocour byl z boku, takže ten se tam tak divně jako otáčel. Tenhle brouk prostě leze a vidíme ho i v tom směru, v kterém leze, jak je natočený, takže se s tím dobře pracuje. Takže jak udělat osmiúhelník? Nejdřív si to pustíme a pak si to vysvětlíme. Takže takhle udělám osmiúhelník. Doufám, že to má 8 úhlů. No, to má to 8krát, se to zopakuje, tak to musí být osmiúhelník. Tady je předtím, jo, ještě tady byl šestiúhelník. To je to samé, jenom se to zopakuje 6krát a musíte to otáčet o 60 stupňů, když to tady o 45. Musíte, že o 360 vydělit tolika, kolikrát to chcete, kolika úhelník to chcete. A to vám dá ty stupně a tolikrát to pak zopakujete. No a tady jsem si udělal zase pomocné scénáře. Jednak to pero, to získáte tady, v těch rozšířeních jenom na něj kliknete a máte ho tady jako další sekci a tady jsou práce, bloky pro práci s tím perem. Takže mu nastavuju tloušťku 3, nastavuju, že má být černé, vymažu ten stávající obsah a zapnu pero, to znamená, že teď každý pohyb té postavičky udělám čáru mezi tím, kde byl a tím, kam skočil. Tak ještě postavičku nastavím na nějaký výchozí bod. No a pak jsem si tady udělal scénář, aby ta postavička neskákala jenom odsaď sem, ale pěkně chodila, takže já jí tady dám nějakou rychlost, jakou se má posouvat a jak daleko se má posouvat. Tady třeba to bylo posunout se o 80 rychlostí 5 za ten jeden, za to jedno překreslení, kolikrát to stíháš. A on se tam jakoby klouzne, no, proklouzne. On tady na to je i blok jeden, ale tady jsem udělal vlastní, takže takhle funguje osmiúhelník, takhle funguje šestiúhelník. Si všimneme třeba toho klouzání, že se jakoby posunuje, že neskočí z jednoho rohu do druhého. Tak. Takže to je šestiúhelník. Pak tady máme různé hvězdy, pěticípá, tam se otáčí, když se na to podíváme, tak a šněruje ji jakoby jako pavouk přes sebe, takže tam jsou vidět i ty vnitřní body v tom, v té hvězdě. Zase se otáčí v podstatě o určitý počet stupňů, 144 stupňů doleva a díky tomu vzniká to hvězda takhle natočená. U šesticípé je tady toho víc, ale ta je udělaná tak, aby nebyly uprostřed ty čáry. Takže tu když pustím, tak se musí otočit jednou o tenhle růžek a jednou o tenhle větší úhel. A pak zase zpátky na druhou stranu. Takže tady jsou pak ty kroky hol 3krát, je to trošku delší zápis, ale
nic moc světoborného. Co tady máme dál? 12 cípá, no tak to pitá 12krát, to už si můžete pustit sami. Plástev, no nevím, jestli se tomu tak dá říkat, to je několik šestiúhelníků spojených do sebe, které, tady jsem ho zrychlil trošku, které vytvoří takovou jako kytičku, no, no plástev to můžeme nazvat, to je jedno. Takže takhle. A zase je potřeba tam vytipovat, kde začne, kam se má vrátit, abych to mohl pustit pěkně v cyklu. Takže takhle a s tím, že ještě ten prostředek nějak dělá zvlášť a otočí se. Tak, pak je tady spirála, tak to je jenom nějaký nekonečný tady točení se ve spirále, kdy já mu v podstatě tady přidávám, že ty stupně se mají nějak jako, nebo ta délka se postupně prodlužuje, takže on tvoří jakoby spirálu. No a tak to funguje takový terčík. No. Takže to jsou ty kreslící algoritmy, samozřejmě můžete vymyslet fůru dalších obrazců, na kterých se dá vypozorovat nějaká ta pravidelnost, udělat na to algoritmus, takže klidně se s tím dá takhle pracovat. No a teď se podíváme na ty aplikace, na tu výuku. Ty jsem připravoval 3. Připravoval jsem je včera dopoledne. Zapnul jsem si u toho stream, takže je to natočený. A kdyby vás zajímalo, jak se to vymýšlí úplně od nuly, s tím, že ani nevíte, co chcete dělat, tak tady je odkaz na záznam toho streamu. Takže v průběhu toho tvoření jsem to několikrát změnil, co vlastně chci dělat. A vznikly z toho až tyhle 3 aplikace. Takže tady je první varianta, zeptá se mě například, já mu odpovím, řeknu, jo, zase alt-tab problém. Tak, správně. To je první varianta, že se jenom jednou zeptá a konec. Druhá varianta, dali jsme to do cyklu, jsem tam tady měl i popisky. 3 příklady. Tady je 3, takže kdybych si dal 5, tak se mě to zeptá 5krát. Takže 3 příklady zadám. 3, správně. Zadám, že to je 5. Špatně, zkus to znovu. A dá mi ten samý příklad. Takže musím to dát správně, aby mě pustil dál. A pak ještě jeden, takže takhle 3krát. Pak jsem si řekl, že by to chtělo nějaké vyhodnocení. Takže to počítá skóre za dobře příklady a špatně příklady. Takže 3 plus 4, tak to zadáme, že 7, to by mělo být dobře. Teďka zadám schválně špatně, tak třeba 4 špatně, zkus to znovu. Jo, a já si tady k tomu hlavně můžu v proměnných zeškrtnout počet správně, počet špatně. Pak to je, jo, ono to je tady pod tím. Aha. Ještě jednou. Takhle počet správně, počet špatně. Pustím to znovu. Takže 8 a mám tady, že správně je to 8 a teďka jsem přemýšlel, jak udělat to počítání špatně příkladu, takže když dám 5, je to špatně a znova se mě na to zeptá, tak dám zase 5 a už mi to nezapočítá, protože to je furt ten samý příklad, takže jsem měl špatně jakoby jeden, když to napíšu třeba 10krát. Takže takhle, teď už bych to snad mohl trefit, 17 správně, ale nezapočítá mi to ani do správně, takže to jsem si tady s tím trošku hrál, jak tohle započítat správně a celkem měl 3 příklady, takže je dobrý, aby ten součet špatně a správně dával 3, že jo. Jináč je to divná aplikace, když zadáte 3 a pak máte 10 špatně. A tady jsem ještě přidal zvuky, to nevím, jestli bude slyšet, já to zkusím trošku dát navíc. Zkoušel jsem tam nějaký nahrát, ale pak jsem použil nějaký ty interní, protože ty moje nahrávky jsou zajímavé, jo. Takže zadám třeba správně, teda špatně, 11 správně, takže tohle je správně a tam to bylo špatně. A pak ještě nějaký zvuk na vyhodnocení. Doufám teda, že to slyšíte. Minimálně byste to mohli slyšet přes mikrofon, protože jsem si to pustil na hlas. A takhle to. Takže když to takhle uděláte, je to blbost, ale ty děti to najednou dvakrát tak baví, že no, že jako je to lepší. Takže to je takovýhle počítání zase na bázi toho, že on se ptá, já píšu odpověď. Další věc je anglická slovíčka. Tady jsem si vyloženě chtěl pohrát s tím rozšířením, které je pro čtení na hlas textu a pro překlad. Takže jsem schválně tam nechtěl zadávat anglická slovíčka já,
ale zadal jsem jenom česká, ať si to přeloží sám. Tak, tady zmrsknu. Takže já mám tady někde seznam, do toho teda takhle natvrdo jsem přidal slovíčka, takže jsem si to udělal jako metodu takhle zvlášť, aby to neviděl, jaký tam jsou, ale tady stejně nevidí ty odpovědi. Takže takhle, a pak se mi to celé vešlo takhle vlastně sem. Čili vezmu z toho scénář pro jedna otázka, tady je celý ten vlastně algoritmus, který běží. Takže smaže, přidá tam ta slovíčka, třikrát mi položí otázku a pak řekne vyhodnocení. Položení otázky, tedy že vybere náhodný číslo od jedné do délky toho seznamu, to slovíčko si přeloží do angličtiny pomocí toho, té funkce překladače, pak řekne to slovo anglicky, zobrazí tady to slovo anglicky, napiš česky slovo, řekne to slovo anglicky, přeložené. Tady je typ, načtu tu jeho odpověď jako typ. A když se to rovná, tak správně na 2 vteřiny zobrazím. Když se to nerovná, tak mu řeknu, že to je špatně, ale uložím si do dalšího seznamu neuměl to slovíčko s tím, jak to bylo zapsáno a s tím, jak to mělo být správně. A tomu na konci zobrazím. Takže jak to funguje, zase na 3 slovíčka. Jo, teď jsem to light, no ještě, že to tady napíše. Light, tedy světlo, že jo? Jo, to je problém, asi po každém čtení. Možná by to lepší bylo obráceně, ale bohužel tady zase nefunguje ten překlad do češtiny. A ještě pozor, ne všechny slovíčka to umí přiložit. Já jsem si tam třeba, už nevím, pes a ten to nepřiložil. Správně. Water, jako voda, tak já chválně napíšu něco jiného, X třeba. Špatně, ještě by mohl hrát ten zvuk. Cat, kočka, tak to dám taky schválně špatně. A teď mi řekne, zopakuj si ještě tato slovíčka water, voda, cat, kočka. Takže to je jako dobrý na to, že to je za chvilku splácaný a můžete to samozřejmě libovolně rozšířit a nemusel jsem ani ty slovíčka tam psát. Jinak bych je samozřejmě do druhého seznamu slovíčka CZ bych si udělal a ve stejných indexech bych tam přidal slovíčka AJ a pak by s tím nebyl problém už, aby překládal cokoliv tady si nevymýšlím. Ale takhle jsem si tady pohrál s tím překladačem automatickým. Takže to je druhý příklad. A třetí příklad, všechno je to v tom streamu zaznamenaný, jak jsem nad tím bádal. Jsem chtěl udělat trošku hernější, ne, že budu furt něco psát, ale že budu klikat. Tak já to nejdřív pustím. Funguje to tak, že tady mám příklad, mám to jenom takhle zobrazený a musím chytit správný výsledek. Takže když tam je 6 plus 2, tak mi padají různý čísla. Takže tohle nechci. Ano, když to spadne, jak to dělá zvuk. Tak já zkusím chytit ten správný, až někdy spadne. A mám bod. Teď chytím špatný, no tak zrovna, ne, tak nechám spadnout 9 a mám minus bod. Teď chytím špatný, ale můžu chytat dál, ono mi to dá minus bod, ale můžu chytat dál, ještě chytím ten správný, jenom prostě mám minus bod. Takže takhle se to hraje, prostě jenom chytám čísla. Pomalu se to zrychluje, aby to mělo taky někdy konec, aby někdo jako nad tím nemohl hrát třeba celý den, tak se to trošičku zrychluje o 1/3 pixelu za posun, tady je ta rychlost, zrychlení a není to nějak složitý. Tady jsem si z matice ukradl to číslo, ten kostým, abych to nemusel kreslit, ale smazal jsem mu scénář, napsal jsem mu vlastní scénář, že má prostě padat. Vybere se mu náhodný X, Y je daný a padá postupně dolů. No a to, jak to vybírá ty výsledky, to je zase tady. Tady na tom je seznam čísel, kde on vygeneruje jednak ten příklad. Pak generuje připrav příklad, tak to mám zase tady někde. Jo, tady připrav příklad blok. Vygeneruje náhodný číslo 1, pak vygeneruje náhodný číslo 2, ale aby nešlo přes 10, pač mám jenom jednociferný kostýmy. Potom spočítá, teda součet jsem dal, aby mi to nešlo přes tu 10 a nebyly tam mínusy. A opakuji 7x, jo, protože tam přidá 7 výsledků, které můžou nastat. Náhodné číslo, ale tak, aby to nebyl ten výsledek,
A byl tam jenom jednou tenhle ten možný výsledek, co padá. A pak tam ještě přidá ten správný výsledek na náhodnou pozici. Takže máme vlastně 8 čísel, která pak postupně padají dolů a já chytám to správný a pokud se jaksi rovná tomu správnému, tak mám bod, jinak mám bod. Takže takovouhle blbovinku můžete taky udělat. Samozřejmě jde to nakreslit líp, že já jsem dal jenom čísla, tak tam udělá nějaký bubliny a dá tam lepší zvuky a je to tak. Je to, prosím, reálné tvořit žáky ze šo? No, tohle spíš ani není jakož řešit nebo vyvíjet žáky ze šo, tohle je spíš jakože vy to vytvoříte a dáte to žákům ze šo, ať si s tím hrajou. Žáky ze šo bych řešil něco jiného, buď ty algoritmy, anebo teďka si ukážem tvorbu her, takže jdu na další část. Tohle je tedy vyloženě, že to vytvoříte vy a dáte to, použijete to jako vzdělávací aplikaci. Můžete udělat, pak mě napadí třeba mapu, že tam dáte slepou a bude se klikat, kde je, nevím, Brazílie, kde je Evropa, kde je tato řeka, tohle město, anebo z dějepisu nějaký párový fakta, jako ty slovíčka stejným způsobem, nebo tam můžou být fotky nějakých lidí a řekněte, kdo to je, napište to, vyberte z možností, přetáhněte jeho jméno sem. A tak dále. Takže s tím se dá jako hodně vyhrát a udělat hodně jednoduchých vzdělávacích aplikací pro tu vaši výuku a můžete je nazdílet online, když se takhle spojí pár lidí, tak za chvíli těch aplikací budou fůry na tom online úložišti. No ale teďka pojďme tedy na ty hry. Takže začnu svým oblíbenou adaptací na Flappy Bird. Tady je to čarodějnice, protože tady by byl hezký obrázek, teď už tam není. A je velmi jednoduchá. Vidíte, tohle je celý kód té čarodějnice, tohle je celý kód těch sloupů, které se tady pohybují a na pozadí jsem dal jenom, že to spustí a rozešle start, aby tam tak něco měla. Takže takovýhle kratoučký kód na takovouhle hru, Flappy Bird, jistě znáte, pustím to a ona furt padá, no. Já to mám pěkně zalagovaný, jak tady vysílám. A musí se trefit skrz ten sloup a za to má bod. Nesmí spadnout, nesmí narazit do sloupu. No, radši to vypnu. Takže tady se funguje to tak, že jsme si nakreslil ty sloupy. Tady jsem udělal takhle jeden obdélník, druhý obdélník a mezi tím je ten bod. Ty sloupy mají ve scénáři to, že se vylíhnou vpravo a postupně se sunou doleva. Tady se nic jiného nehybe, jenom ty sloupy. A když jsou moc vlevo, tak se zase přeteleportují doprava. Vygeneruje se jim náhodná Y, aby ta díra byla pokaždý trošku jinde. A jede to takhle furt dokola. Když jaksi minou tu čarodějnici, která je na svých pevných souřadnicích, co se X týče, tak se započítá bod skóre. No a když se dotkne, ta čarodějnice to zase má tady. Nyní dotýkáš se sloupy, tak je konec, vlastně začíná se znova. Konec rozešle zprávu a všechno se to resetuje. No a jináč ta čarodějnice furt padá, tady nějaké zrychlení A na začátku 0 a pak se znižuje o 1, čili padá čím dál rychleji, až minus 20 je maximum, aby nepadala úplně mega rychle. A když zmáčknu mezerník tady, tak se to A nastaví na 10. Takže chvíli jakoby stoupá a pak se odčítá ta minus 1 a pak zase začne padat. Trošku to simuluje klasickou, že, tu balistickou křivku nebo takový ty pády, hody do výšky, šikmí a tak dále. Takže takhle jednoduchý kód, tohle byste, myslím, zvládli i s těmi dětmi na základní škole. Je tam, nemusíte jim říkat, že to je balistická křivka, to nepotřebuje vědět, prostě jak to funguje. Na druhém stupni určitě, na prvním, když budou trošku šikovnější, klidně můžete. Takže to je Flapivič, říkám. Pak je tady, tohle jsem dělal v prváku na střední škole se studenty právě a tam jsme to vymýšleli tak nějak průběžně všichni, každý si řekl, co tam chce, co vymyslíme dneska, jsme přišli a postupně tohle jsme se na tom jakoby učili to rozvíjet postupně, takže nejdřív jsme udělali brouka, který leze. Já to pustím, snad se nebudu moc sekat. Šipkama se otáčí, šipkou dopředu leze, šipkou dozadu couvá. Pak jsme mu přidali, že tady bude padat pomeranč, tak se mu bude vyhýbat. Pak jsme tam přidali ten objekt, co ho sleduje, to je ten duch. Takže postupně jde za ním, ať se kamkoliv hejbe, natáčí se k němu. Pak jsme přidali možnost střílení, pak jsme přidali možnost, že pokládá miny, na které, když ten duch šlápne, tak
bouchne, animaci už jsme nedodělali, že sbíráme to jabko a takovýhle blbovinky, takže je to klonovaný ty střely, takže může jich být víc najednou, odletí ze scény a zase se vypnou, takže takovouhle věc, vyvíjeli jsme to několik týdnů, ale úplně od začátku jsme se na tom učili, není tam nic, tady uděláte nejdřív, že se to otáčí doprava, na šipku doprava, doleva a že se pohybujou, takže takovouhle jednoduchou věc. Tady jabko, že se prostě objeví někde na náhodné pozici a pak, že když se dotkne brouk, tak dostane nějaký body. Pak tady, aby padal ten pomeranč, tak zase se mu vybere náhodný X a padá, zvyšuje se furt Y, až se dotkne brouka nebo až skončí dole. Pak je ten duch, to je celkem jednoduchý, tady je, no jednoduchý, tady se dotýká ty střely, dotýká se brouka, se tady řeší, dotýká se něčeho, vymyslí mu tu náhodnou pozici Xovou, aby byl na druhé straně než ten brouk. A pak je, že leze za ním, takže tady je někde natoč se k hráči, takže jakoby ho sleduje a my ho jenom furt posouváme dál. Ta střela, to máme jednu, která je skrytá právě jako tu třídu definovanou, že spustíme její klon a když se tenhle klon startuje, tak se dá tam, co je pavouk, teda ten brouk, natočí se ve stejném směru. Opakuj, dokud nenastane, že zmizí ze souřadnic té herní plochy o 12 kroků dopředu, takže jede docela rychle. Když se dotýká pomeranče, když se dotýká jabka, co se stane? Ten duch to řeší sám, když se dotýkám té střely, co se stane? A když zmizí ven, tak prostě zmizí ta střela. No a mina, ta se položí a když se jí dotkne duch, tak zmizí a nějaký body mi přidá. Takže takovýhle primitivní věci postupně naskládaný, a na tom se to právě dá celkem pohodlně naučit takovýhle vývoj. Dál jsme si střihli něco složitějšího už, Arkanoid. Znáte, kde jsou ty kostičky? Jsou tam, nebojte. Jo, a řídím to myší tentokrát, takže hejbu myší, to tam taky jde, sleduj myš, jenom v jedné ose a odrážej se od toho prvku. Někdy spadne melon, je tam nějaký náhodný prvek. Ty kostičky se naklonovaly, protože se mi nechtělo tam dělat takovouhle kmřížku kostiček a říkal jsem si, někdy budu chtít přidat řadu a nebudu tam přeci dělat tolik kostiček znovu. Tak udělám jednu a ta se naklonuje v nějakým XY režimu. Takže takhle, když to spadne, tak jo, tak se odrazí od toho, to je taky dobrý. Jo, on mi odečítá životy, jasně. No, vidíte. Nula, konec. Tak, no a jak to funguje? Zase velmi jednoduchý. Tenhle odrážeč, sleduj myš po Xu a hlídej si životy. Ten balón, tak ten je strašně složitý, ten je, když se dotkne něčeho toho zeleného, tak se mu změní směr 180 minus ten směr, co měl teď. Když se dostane pod to, tak odečte život a odrazí se, případně ukončí hru a to je asi tak všechno. Pak je tady ten čudlík, který se teda naklonuje, když startuje můj klon, tady zase je. A tady je klonuj a já mu jenom říkám tu pozici, kterou má, kde se má klonovat. Takže skoč tady přeskakuje a klonuje se tolikrát, kolikrát je potřeba. No a pak si sám hlídá, když se dotkne balón, že zmizí a s nějakou pravděpodobností 1:5, že z něj vypadne ten meloun. No a meloun padá dolů a když ho chytnem, tak nám odečte život, protože nás jako praštil. Takže takovéhle věci. No, to je tedy tahleta věc, Arkanoid, pak klasický ping-pong, asi taková jednoduchá věc, jo, to je na šipky, a kvéčko, áčko, jo, no, tak ještě aspoň jednou to drefit, takže můžou hrát dva proti sobě, tamhle se jim zobrazuje skóre dole, no. Budu to pouštět moc nahlas, dělá to Rámus. A v podstatě celý kód je tady, tady u těch je jenom posouvání nahoru dolů na Q a A, tady je posouvání na šipky a balónek se prostě odráží a jenom si hlídá, že přehraje občas nějaký zvuk, že, no teď jsem to urval, ne, to k tomu nebylo, že se odrazí od zdi, odrazí se od tohohle, odečte nebo přičte bod a tak dále. Takže ping-pong. Klasika, pozadí je z té galerie, co tam je dostupná. Další zase jako typově jiná záležitost je, že jsme si udělali bludiště, tady je myš a musí projít bludištěm. Bludiště jsme vyrobili tak, že jsem tady
pozadí vylil modrou barvu a protáhl jsem to takhle nějakou gumou. A udělal jsem to třikrát a mám tři levely různý, ve kterých se mi to střídá. Takže když to teďka pustím, myšáka, tak ovládá se stejně nebo podobně jako ten brouk. Šipka, no, mám to trošku zalagovaný. Šipka dolů nahoru ho otáčí a musí dojít na konec. A celé jsem to ještě zjednodušil tak, že, no, stačí, že se dotýká barev. Když se dotkne modré, tak konec, ubíde mu život a startuje na začátku. Když se dotkne zelené, tak vyhrál a jde na další level. Přepne se pozadí, on se hodí na stejnou pozici, protože ty levely jsem udělal tak, aby začínaly na stejné pozici. A jde další kolo. A takhle se můžou přepínat v podstatě do nekonečna, anebo do kola tady, že se přepíná. Celý ten kód je zase tady. Takže taky nic extra složitého, prostě brouk běží, nebo ta myš, ještě tam má animaci, takže když mu přepínám rychle kostýmy, tak kmitá nožičkama, to tam většinou mají tadyhle ty figurky vestavené. A jenom když se dotýká, že jo, modré nebo zelené, tak když se dotýká zelené, tak vyhrál, když se dotýká modré, tak naopak prohrál a nějaký přehrávání zvuků, pár podmínek. Čili takhle jednoduše zase, když to chcete minimalisticky, tak jenom můžete detekovat barvy. No, tady je vánoční hra, jsme dělali před Vánocím, takže letí jednoržec a hází dárky do komína. Když se trefí do komína, dostane bod, když to hodí na střechu, dostane minus bod zase. Opět nic složitého. Pozadí je stejné. Máme tady balil, nevím, proč se jmenuje balil. Tak se asi jmenovalo prostě domeček jeden. To jsme si nakreslili, že jo, tady pár čar, okýnek. Tady jsme si nakreslili druhý, jen jsem mu posunul komín a změnil barvy. Tady ještě jsem tam přihodil pár stromečků z galerie. No a jediný, co mají stejný, je tady ta tmavě... ta barva, tmavě žlutá, u toho komína. A teď, když se dotkne dárek, tak máme bod. Dárek tady padá. A když se toho dotkne, tak má ten bod tady dotkne té žluté. A když ne a klesne pod určitou úroveň toho Y, tak má minus bod. No a tenhle tam furt lítá a jenom mačká mezerník a ono to v podstatě naklonuje dárek, aby jsme jich zase mohli mít víc. Takže vánoční zábava. Vytvořit tohle. Jsou to skutečně jednoduché záležitosti. Tahle už je trošku složitější to celé vymyslet. Pexeso. Takže jak funguje Pexeso? Tady je akorát slon, který nám řekne hotovo a počet kol, ale máme tady zase skrytou kartu, která se klonuje. Ten kostým té karty obsahuje ty jednotlivé obrázky, které můžou nastat. Takže se přepíná kostým a klonuje se ta jedna karta, která umí vlastně všechno, co je k tomu potřeba. Takže když to zase pustím, tady by se to mělo dít plynule, kolo jedna, vyberu druhej, nebylo to správně. Vyberu druhej, nebylo to správně. No a tady může být klidně český slovíčko, anglický slovíčko, jen tak pro inspiraci. A nebo tady může být Apple napsáno, tady může být tenhle obrázek. Tak ty trefím něco, jo. Dobrý, a teď to zmizí. No a takhle celý, když to odkryju, tak mi rok řekne, že jsem vyhrál. Tak takhle to funguje, zase mám teda tu kartu, ta se naklonuje a celé to je zařízeno tak, že mám tady seznam, do kterého já si generuju ta čísla těch kostýmů tak, aby tam každé to číslo bylo právě dvakrát. Musí být tedy 18, no, tak aby to pokrylo tu plochu, co tady byla. A to je všechno. Takhle si vygeneruju ten seznam, tak aby splňoval to, že tam je všechno dvakrát. A podle toho pak vlastně rozmístím ty položky, nastavím ty kostýmy. A když na nějakou kliknu, zjistím si, která z nich to byla, podle nějaké vnitřní proměny a najdu si tady v tom seznamu a pracuji s tím, jestli je stejná jako ta druhá, protože nějak by nebyla. Takže takhle to funguje. Pexeso, což je trošku složitější tedy záležitost to vymyslet, ale zase jako podklad pro výukovou aplikaci to může celkem v pohodě fungovat. No, tak a to by v podstatě bylo všechno, čas tak nějak vyšel.
plus minus, takže teďka 5 minut prostor na dotazy, případně víc, když budou, tak to můžeme natáhnout. Takže pokud se chcete na něco zeptat, klidně se ptejte. Jak se vkládají komentáře do Scratch, takhle kliknu pravým tlačítkem přidat poznámku. Můžu ji tady napsat. Proč nepoužíváte pro ovládání klávesami událost? Co to tady bylo? Postisknutí klávesy. Jo, to je druhá možnost. No, já to tady spíš všechno běželo vždycky v cyklu, tak jsem reagoval na testování, je klávesa stisknuta, ale samozřejmě je tady i událost stisk klávesy. Jenže to je jenom, když to stisknu, takže já to zmáčknu, ono se stane ta událost, ale když to držím, třeba tu šipku chci držet, abych tam jel, tak už se mi to nebude dít 10krát, anebo to přeskakuje strašně. Když to běží v nějakým cyklu rychlým a já si tady testuju, je klávesa stisknuta dole, tak mi to jede plynule hezky. Takže proto používám radši tuhle věc. V těchto případech tedy. Jak mohu uložit kód a vložit ho k druhé postavě? No to právě nejde ve Scratchi. Na to musíte použít buď online verzi, kde je ten batoh, anebo tadyhle ten Turbo Warp. Tady vám ho ukážu, že je úplně stejný. A ten to umí, protože má tady ten batoh. Takže tam si hodíte tu část kódu, kterou tam máte a vložíte si ji tam. I když postavě to myslím šlo, postavě to šlo, že ji takhle chytnete ten kód a přetáhnete na tu postavu a pustíte a ona by měl být té postavy. To vyzkoušejme. To by mělo dít. Ale mezi projekty je to jenom přes ten batoh. Tady v tom turbovarbu vidíte, že vypadá stejně jenom místo kocouru. Tady dali na nuka, aby to nevypadalo úplně stejně. Ale ten cyklus pak dost plný pro ty děti. Tak to nechápu. Jakože nechápu cyklus, to si musí vysvětlit. Asi nám ten chat sem. Nekoukám tak do strany. Děkuji za příklady, taky děkuji za, že jste sledovali. Děkuji. I ty první algoritmy, ano, jsou tam natočeny zase všechny přednášky a cvičení. To tam máte na tom YouTube. Jak dlouho pracujete s programem Scratch? No já s ním nepracuju, já programuju normálně Visual Studio a tohle používám jenom při výuce. Takže na tu střední školu vlastně jsem se na něj kouk, kdo má asi chvilinku, kam si jo, to bude. Přijdu tam a co budeme dneska programovat, tak jsme něco vymysleli a nějak jsme to dali dokupy. A pak na té výšce jsem to učil zase, měl jsem jako přípravy na ty algoritmy, takže jsem měl ten v tom českým pseudokódu, no a pak jsem to tam jako přepisoval do toho Scratche, tak jako online, no je to docela podobný, jednoduchý. Jak umíte v něčem programovat, tak umíte v podstatě ve všem, jak pochopíte tu syntaxi. Dostanu se do odkazu i po školení, ano, mělo by to vydržet nějaký ten pátek, minimálně rok snad, jo. No. Má někdo zkušenosti, zvládají tohle děti na ZŠ, tvorbu her atd., no to by mě taky zajímalo, já jsem tohle programoval, jak říkám, nejvíc prvním ročníkem na střední škole a tam je to děsně jako bavilo, teda některé samozřejmě, ale většinu. To když píšem pak jako kódy reální v pseudokódu nebo v kódu, tak to nemá až takový ohlas, jako když se to dělá takhle v tom Scratchi, kde hned vidí ten výsledek a nemusí tam psát tolik kódu okolo. Takže pro ty začátky je to asi dobrý. Děkuji, potřeboval materiál, jasně. Ono to jde kopírovat, ale složitěji. No, přes ten web třeba to jde kopírovat. Tam je ten baťoch i ve Scratchi. Děkuji, uvítila bych školení na proměnné ve Scratchi. No, jako může být, že jo. To všechno se dá zařídit. Ale jak říkám, třeba ten kurz těch videí o Scratchi, jak jsem dával, tak tam to je všechno úplně podrobně vysvětlení. Má to asi 11x2 dílů, bylo přednáška cvičení, každý má přes hodinu, takže tam se dá leco pochopit. Ale není to sestříhaný, upozorňuji, je to takový jako vleklý, pomalý, z přeřeky a chybami. Takže to pak vystříhám a udělám z toho ty videa, jako jsou ty algoritmy, ty už jsou čistý. Další věci, Scratchi umíte výborně, přínosné. Online verzi a nešla jsem nikdy zatím batoh. Mně to prozatím nešlo. No, možná musíte být registrovaný, aby tam byl ten batoh, protože jinak pak nemá cenu. Ne na přenášení kódu mezi projekty. A jak nejste registrovaný, tak
ten batoh jako se nemá kam uložit, že jo. Tohle. Postav to jde kopírovat, jo, výborně, takže můžete ten kód přestáhnout, ten blok do postavy. Ano, zvládají šikovnější děti 8. a 9. ročník, tak tam by snad asi měli takové ty věci určitě. Nevím, jak ten první ročník, no to spíš zkuste a dejte vědět, tam jsem neměl příležitost to vyzkoušet. Děkuji, děkuji, dobré nápady, inspirace, tvorba her, no jasně, ta je baví. Tam ty algoritmy jsou spíš jako základy, ty algoritmy, ale je to spíš pro ty starší děti, protože ty malí, mladší to nezaujme. Ty spíš chtějí ty složitější věci těch her a pak teprve můžete na ty starší zkoušet nějaký to algoritmický konstrukce tady. Nadané děti tvoří vlastní hry už v 6. třídě, no super. Vyzkoušeno v kvartě, úplně bez problémů, paráda. Ano, programuji v 6. třídě, moc je to baví, super. Zvládají to od 4. třídy a jednodušší i od 2. No jasně. Ono, když dáte jim ten Scratch Junior, neříkám, že úplně ve školce, ale na tom prvním stupni, tak jako by je to mohlo začít bavit, aspoň některé teda samozřejmě. Kdo na tohle nemá buňky, tak to nebude bavit nikdy, no ale tak to se najde pro každý předmět někdo takovej. No, že ještě to zkoušíme už v 5. třídě, mám tam děti, které už pracují sami, ostatní nadšeně zkouší a zkouší základní scénáře. Výborně. Jeden z nejlepších webinářů, no tak to jsem potěšen. Děkuji za informace. Není zač. Moc děkuji za výuku Scratche. Začínám a práce přes i myšlení některým dětem přibývá moc jednoduchá a zdlouhavé. Chystám se na tvorbu kvízových her v rámci osvěžení znalostí na projektech. No, tak jasně, tak tady to jde vytvářet, jak jsme si ukazovali. A můžou to tvořit i ty děti, můžete vzít ty nadanější, nebo které to více baví, ať vám vytvoří nějakou aplikaci, kterou budete zkoušet ty ostatní. Proč ne? Dá se to takhle zadat za známku vlastně zadarmo. A on si tím procvičí a vy taky to můžete používat s ostatními. Ano, na střední školy žáky baví, tak děkuji. Taky naschledanou. Děkuji, parádní, pro výuku Scratch používám učebnice s e-myšlení, jo, nějakou jsem taky zahlí, ale přiznám se, nečet jsem ji. Ale tento webinář mi pomohl pochopit pokročilejší věci, děkuji za příklady, není zač, vyzkouším, to vyzkoušejte, určitě se bude hodit. Scratch zařazuji od 5. ročníku. Pokud budou učit nižší ročníky, také budeme zkoušet. No, vyzkoušejte, já myslím, že by to jít mělo. Čím dřív to jako se naučí a bude to bavit, tak tím lépe samozřejmě. Ale zase není dobré to nutit na sílu, ale je to pak spíš jako odradí, že jo. Jako když nutíte do jídla nějakého, tak ho pak nemají rádi dost, ještě pár let potom. Od 5. třídy v pohodě. Tak super, 5. třída taky baví, výborně. Rozšířil obzory, naschledanou. Sedmáci za tento rok umí použít náhodu i podmínku. No, paráda. S tou náhodou je právě docela srandy, že vám to generuje náhodný prvky a vlastně po každý to vypadá jinak a funguje. To je super. Pěkně webinář užijte. Tak jo, mějte se a se daří. Programování zdar.